Už dlouho si přejete váš nový domov. Tak, možná takový pro vás máme v Opatovicích. 403 metrů čtverečních, zastavená plocha, kompletní projektová dokumentace a pomůžeme vám s vyřízením dotace opravdu po babičce, kde můžete získat až 1 000 000 korun. A my vyrážíme do terénu. Tady je plánovaná pohádková kuchyň. Tady si představte krásný obývací pokoj. Dokážu si představit, že by tady mohl být dětský pokojíček. No, nevypadá to vůbec zle. Dokonce to vypadá jako pohádkový pokoj. Na této 80 metrů čtvereční zahradě je potřeba nejprve uklidit. Samozřejmě zahrada se musí dokonale zkultivovat, to znamená porýt pořádným rýčem. Když se budete snažit, tak ještě na podzim si stihnete nasadit třeba petrželku. Opravu domu máme pro vás připravenou kompletní projektovou dokumentaci. Samozřejmě pro tu lepší vaši představu, jak by ten dům mohl vypadat, tak jsme si připravili vizualizaci. Vizualizace ukazuje, jak by váš nový domov mohl vypadat. Je vytvořena na základě této projektové dokumentace. Ale samozřejmě fantazii se meze nekladou a může vypadat úplně jinak. Zazvonil zvonec a dnešní pohádky je konec. Jako obvykle, dovolte mi na závěr malé zhrnutí. Tento dům na ploše 403 metrů čtverečních, máme projektovou dokumentaci a samozřejmě vám pomůžeme s vyřízením dotace opravdu po babičce. Bližší informace k tomuto domu a pozemku jako vždy najdete na našich webových stránkách krakonožraliťákem.cz. A mezi tím se mějte pohádkově.